Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz. Zlaté medaile z mistrovství České republiky v parkourovém skákání dětí a juniorů si odvezly z Chuchle Areny Praha tři dívky, které se o vítězství musely rozeskakovat. V kategorii starších juniorů proběhlo navíc i rozeskakování o bronzovou medaili. Mistrovská soutěž dětí vyvrcholila rozeskakováním, do něhož se probojovalo dokonce 8 dvojic. Pět z nich zopakovalo bezchybnou jízdu a vítězkou se nakonec stala Gabriela Horká s klisnou Azel de Pape, jejíž čas byl 36,30 sekundy. O necelé 2 sekundy pomalejší byla Valerie Vysoudilová s Francescou a bronz brala Tereza Abíková na Timurovi 3. S ním se o 7 setin vešla pod hranici 40 vteřin. Dvě dvojice byly pomalejší a tak zůstaly bez medaile i přes to, že nezaznamenali ani na zkráceném parkouru žádnou penalizaci. Tvořili je Vanessa Ingrid Pecina s Kalikou van Heike a Václav Humplík s Pythagorou S. de G. de Ride. V rodině Humplíkových budou jistě spokojeni, neboť Anna Humplíková skončila hned 5. s Bujenou utopií. Čas by jí býval stačil na 3. pozici. Na dekorování nechyběly ještě 7. Zuzana Cipompová s Valachem Eliotem 133 a Eliška Besperátová na klisně JLB Finch. Tak ten parkour byl těžký a furt byl těžší a těžší a pak nakonec těch 8 dvojic byl fakt skvělý. Mezi mladšími juniory se rozeskakovaly 4 jestkyně. Nejprve do zkráceného parkouru nastupovala Adéla Opatrná z Deditier a ostatním soupeřkám nasadila laťku hodně vysoko, neboť zopakovala po 4. bezchybnou jízdu a čas 38,67 sekundy se zdál jako těžko překonatelný. Hned další startující Eliška Petrusová v sedle Lucien ovšem byla rychlejší. Jí časomíra v cíli ukázala hodnotu 37,36 sekundy, ale jedna chyba ji odsunula na průběžné 2. místo. Dlouho na něm ovšem nezůstala. Rozálie Pichrtová na kvízi PJ předvedla další čistou jízdu a o 3 setiny předstihla Adélu Opatrnou. Věděla tak, že nebude mít horší než stříbrnou medaili. Tak se i stalo, neboť Kateřina Bubáková s klisnou Nesty Grildem News procválala trať rozeskakování v čase 36,14 sekundy a jelikož ani ona nezaznamenala žádnou penalizaci, mohla se hned na kolbišti radovat z mistrovského titulu. Po loňském 2. místě si tak vylepšila osobní skóre. Já si myslím, že jsem získala mezi 1-2 a potom po dvojí skoku na ten poslední skok. Já jsem strašně spokojená a celý víkend jsem věřila Nasty a dali jsme to. Třetí kolo mistrovské soutěže starších juniorů se jelo poprvé na středně těžké úrovni s výškou překážek 135 cm. Přesto se našly 2 dvojice, které při ani jednom startu nechybovaly a muselo tak o vítězi rozhodnout rozeskakování. Ještě předtím se však utkali v Chuchle Areně Praha o bronz Aneta Červená na Valachovi Kvesera 15 a Daniel Hacker s Denim 11. První startující jednou chybovala. Její jediný soupeř tak mohl jet na jistotu a i když jeho čas byl téměř o 10 sekund pomalejší, medaili získal on. Shodou okolností byl tento jezdec třetí i při loňském mistrovství, které se konalo také na tomto kolbišti. Tehdy se však účastnil kategorie mladších juniorů. Rozeskakování o nejcennější kov mělo podobný průběh jako to předešlé. Karolina Mlčochová s Kajmanem 33 obdržela 4 trestné body za chybu a poslední startující Emma Sofia Španko na hřebci Longines LB si čistou jízdou dojela pro vítězství. Vyhrála by však i v případě, že by nechybovala, neboť čas 46.05 byl o více jak 4,5 vteřiny rychlejší. Karolina Mlčochová jako první přivezla chybu, co se vám tu chvíli hodilo hlavou? Její chyba mě hodně uklidnila, ale i tak jsem radši cválala v parkouru, kdyby náhodou přišla taky pro mě. Vy jste hodně zkracovala, možná až bez příliš. Možná ano, ale přece jenom kdyby náhodou ta chyba přišla, jak jsem říkala, například na posledním skoku, tak by čas hrál roli. Již během 1. srpnového týdne se koná další mistrovství České republiky v parkourovém skákání. To probíhá od čtvrtka v Martinicích u Březnice, kde se o tituly utkají jezdci do 25 let, ženy a jednotlivci, což je soutěž otevřená jak ženám, tak mužům.